Lékárna.cz existuje na trhu 11 let. Za tu dobu jsme se stali jedničkou na trhu pánského spodního prádla. Co se týče čísel, letos obsloužíme necelých 100 000 zákazníků, kteří si u nás koupí cca 300 000 kusů spodního prádla. K tomu dalších několik desítek velkoobchodních zákazníků, kteří od nás odeberou okolo 50 000 kusů spodního prádla. To je, co se týče biznesu. Velikost týmu se liší podle roku. Rosteme od malého týmu 15 lidí až po vánoční sezonu, kdy je nás přes 50. Proto je pro nás důležitá škálovatelnost. Od počátku e-shopu jsme využívali řadu konkurenčních služeb. Od hostingu přes VPSko až po moment, kdy se o server staral externí člověk, až jsme nakonec dospěli k VS hostingu a jejich kompletnímu manage řešení. Zároveň využíváme server housing pro náš testovací web. Se službami VS hostingu jsme nadmíru spokojeni. Hlavním důvodem je, že to, co deklarují, to splní. Pro nás je nejzásadnější moment, že server běží bez našeho přičinění. Kdykoliv jsme se obrátili na non-stop podporu, vyřešili jakýkoliv náš problém. Využíváme mimo jiné i službu AntiDDoS, která je důležitá pro bezpečnost našeho serveru.